Čus lidi, já vás vítám u tohohle z toho videa a já bych vám chtěl říct, že ten kanál už tam nebudu já vydávat žádný videa. Jsem s Fidem pohádaný, protože mi dělal hrozný věci, nebo dělal mi dvě hrozný věci, já jednu nebudu říkat, ale jedna není jako nějak hrozná, ale vymazal ty videa. Já jsem mu vymazal 2 videa, kvůli tomu, že tam nebyl slyšet, hrozně tam šuměly jeho repráky, tak se moje vymazaly a tam mám sestříhaný nějaký videa, říkám, že tam je bez střihu. A můžete mi dát odběr na Vojco BMX, mám tam profilovku a budu hrozně moc rád, když mi tam dáte odběr kvůli tomu, že chci být influencerem, takže doufám, že to dopadne někdy. Můžete mě sledovat na Vojco_BMX na Instagramu, tohle je taky bez střihů, nebo se stříhám to a to je celý, no. Tak čus.